Ahoj, jmenuji se Terka, je mi 18 let, jsem studentkou gymnázia v jednom malém městě na Jižní Moravě a určitě se ptáte, proč zrovna já bych se měla zúčastnit v téhle soutěže. Tady je pár důvodů. Cvičením jógy přinesu do kmene klid a harmonii. Ani zvířátek se nebojím. I pro kokos na strom vylezu. A voda je můj kamarád. Uvidíme se na Filipínách. Já to nedám. Ani zvířátek se nebojím. Ještě jednou. Cvičením jógy. Přinesu do kmene klid, mír a drink. A voda je můj